Tak, krásný den, já bych vás chtěla přivítat u svého nového videa a tohle video bude vlog. Tak a dneska je 8.5., je státní svátek a já bych tohle video chtěla věnovat hlavně Eni, protože jí je dneska jeden rok, má narozeniny a my bychom tenhle ten den chtěli věnovat hlavně jí. Chtěla bych vám ukázat, jaké povely se za ten rok naučila. Chtěli bychom jí upéct dort, vzít jí na nějakou dlouhou procházku. My jsme ještě teďka dopoledne byli na pozemku. Byli jsme odvést karavan. Já jsem ho tak nějak potom porovnala. Připravila jsem si tam nádobí a tak. A určitě vám jsem v nějakých blízkých dnech natočím nějaký záběr z toho karavanu, jak to dopadlo. A Pavel tam ještě dneska sekal trávu okolo toho karavanu, aby jsme se tam dostali, protože přece jenom už ta tráva trošku začíná růst. No, takže my si teďka půjdeme udělat oběd a pak bychom chtěli jít na ten dort, chtěli bychom už ho konečně upéct. Jsme chtěli už včera, ale nějak jsme to nestihli. No a pak asi půjdeme na tu procházku a uvidíme, co ještě vymyslíme pro Eníska. Takže zatím a já se vám zase za chvilku ozvu. Má dneska na rusky. Tak kdo má na rusky? Ahoj. Kdo má dneska na rusky? No, kdo má dneska na rusky? Ahoj. Ahoj. Má dneska na rusky. Kdo má dneska na rusky? Eni má na rusky. Eni má na rusky. Ne já. Ne já to podůrko. Ahoj. Ahoj Eni. Tak, protože má Eni ty na rusky, tak jdeme udělat dort. A má se dávat jedna ku jedný ovesných vloček a kuřecích jater. Pak se přidá vajíčko a může se tam přidat ještě třeba nastrouhaná mrkev nebo nějaká jiná zelenina, ale s tím my se úplně teďka nebudeme zdržovat. A pak bychom jí to dali tady do té formy a dáme jí to upec. Tak vám pak ukážu výsledek. Prosím jí dort, těšíš se, Enisko? Těšíš se na dort, budeš mít dort? Od té doby, co jsme začali dělat dort, tak tady Eni takhle stojí a čeká, až to bude hotový. Eni. Hav, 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 hav. Hav, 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 hav. Hav, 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 hav. Hav, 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 hav. Hurá, sláva! Eni, pustí se do toho? Tak je hodná, hodná. Tak, krásný den, já nevím, jestli mě dobře vidíte, ale chtěla jsem vám v rychlosti ještě, teďka čekám na projektanta, ukázat takové před a po. Takže tady jsou
vlasy před a natočím vám ještě pak po. Tak a tady je po. Mám to teda o dost kratší, asi o tolik. A mám tam konečně už svoji barvu. A moje kadeřnice mi doporučila takovej šampon, který by mi měl udržovat konečně tu hnědou. To nechápu, proč jsem se nezeptala dřív. No, každopádně zkusím teda něco najít. A když tak vám dám vědět, aspoň tak budete mít takový tip, kdyby měl někdo stejné problémy jako já, že mu prostě vlasy zrznou. Takže tak a já jedu domů. Tak, krásný, trošku upršený den. Dneska tak nějak celý den poprchává a vůbec není pěkně. No, prostě klasický víkend. No a my dneska chceme jet na pozemek. Chtěla bych vám ukázat ten karavan a máme tam takový změny. Všechny možný, tak vám je všechny ukážu na pozemku, co máme. No a potom chceme popojet někam na procházku. Chtěli bychom si potom i někde koupit večeři, takže pojedeme do nějakého města. Půjdeme ještě tak i za deště, Eni má pláštinku, už konečně. Takže no, prostě někam dojdeme, někam půjdeme a já se vám za chvilku zase ozvu. Tak a už nám tady teda stojí karavan. Tady máme takhle schůdek. Já jsem vám jenom chtěla ukázat, jak to teda nakonec dopadlo. Jsem sem takhle udělala molitane na lavice, tady mají takhle připravený stoleček chlapi na jídlo. Tady nahoře mám nádobí, tady mám takovou provizorní kuchyňskou linku, mikrovlnka, konvice. Tady dole pod tím mám taky nádobí. Tato vysoká skřínka, tak tam budeme dávat takový stojací nářadí. A tam nevíme, jestli ten stůl budeme nechávat. Je tam teďka prozatím na nějaký odkládání a máme tam takhle připravený koše na různý nářadí, je tam kýbl a tady takhle v policích nahoře, tady taky bude nářadí všude. Jo, takže takhle to nakonec dopadlo. Nakonec jsme úplně tolik změn neudělali, byli jsme rádi, že jsme to dodělali a nějak dokončili. A no, kdo bude chtít, může se podívat, tady vám někam hodím odkaz na video, jak to tady vypadalo předtím, ale zas až tolik rozdíl obrovský to není, jenom jsme v podstatě všechno vyházeli a zvětšili tady ten prostor a vyměnili tu kuchyňskou linku. Tak, my jsme teďka na pozemku a už tady máme takhle vykolíkovaný, kde budeme mít domeček, už nám budou schrabávat ornici. Teďka teda je tady strašný mokro a bahno, jo, ale a tady takhle máme, už nám dělají vodu a elektřinu nám tady kopou, takže super. Tak ještě jsem tady zapomněla, tady máme takhle vyznačenou těma červenýma kolíkama maličkou dílnu. Jsem ještě zapomněla vám ukázat. Jený má dneska na sobě pláštinku, protože pořád prší. Nesluší ti to? No krásná seš, tak pojdeme. Nejlepší je voda z louže.